Vítejte v lese u svatého Jana, v krásném smíšeném lese u města Klatovy v západních Čechách. Napadlo vás někdy, že byste mohli vlastnit les? Nebo kus lesa? Nás v Konseku ano. A proto jsme se rozhodli založit Český fond lesů. Fond, který nakupuje lesy, lesní pozemky. Proč jsme to udělali právě teď? Jednoduše proto, že dřevo je v dnešní době velice levné. V porovnání s dobou před několika lety klesla cena dřeva až o 50%. Zároveň ceny lesních pozemků stagnovaly nebo i mírně poklesly. V tom spatřujeme atraktivní investiční příležitost, potenciál budoucího výnosu. Zároveň je les typ aktiva, které není vůbec svázáno s děním na finančních trzích, s ekonomickými cykly, s inflací, s centrálními bankami a jako takové splňuje zcela jistě definici alternativní investice, alternativního aktiva. Proto ho považujeme za zajímavý doplněk portfolia. Jistě by na něm nemělo stát celé portfolio, ale jako doplněk splní svou úlohu. Jedná se o fond kvalifikovaných investorů. Minimální investice je proto 1 milion korun. Tuto částku je ovšem možné kombinovat a složit 1 milion korun dohromady do více fondů kvalifikovaných investorů skupiny Konsek. V takovém případě činí minimální investice 100 000 korun. Upisovací období fondu již začalo. Bude trvat do 28. září 2021 a fond bude ještě možné koupit následně v pravidelných obchodních dnech vždy ke konci roku. Očekávaný výnos fondu je někde mezi 5 a 15% ročně. Maximální vstupní poplatek činí 3,1%. Na Českém fondu lesů se mi líbí i to, jak kombinuje ekologický a ekonomický rozměr celé investice. Jak tomu rozumět? V českých zemích se dlouhá desetiletí hospodaří formou smrkových monokultur, lesa složeného jenom ze smrků. Ovšem takový les je náchylnější na erozi půdy nebo kůrovcové kalamity. V Českém fondu lesů chceme hospodařit formou šetrnější k přírodě. Mělo by se jednat o smíšený les, les žijící ve všech patrech, les, ve kterém se kácí takzvaným výběrovým způsobem. Nevykácíme celou plochu, ale pouze některé stromy. Po 10 letech tak získáme les, který pravděpodobně budeme schopni prodat dalšímu investorovi za vyšší cenu.